jedu Minecraft, je to... Co to, kur... Hlídači, máš už rozmácenou hubu? Ty se mě ani nedotkneš, hovno cuci. A do prdele. Kdo je u tebe hovno cuc, budeš vypadat jako rozmáčkaná brambora. Ne, to ty. Uvidíme, co tam je, jdu se tam podívat a pak si jdu pro tebe. Blablabla, bla, kamaráde, čau. Tak, já se na to podívám, tak... Tak kde to je? Nikde tam nic není. Ale koukni. Chci vidět konzervu, kde jsou ryby a chci okamžitě, vole. Ty jsi velká ryba, co nic ne? A Freddy je za tebou. Freddy? Čau. Porad si postiženec. Ahoj Freddy. Ahoj Freddy. Vole, co ty děláš? Máš ho zabít. Ne, co dě? Ty vogo, ty jsi fakt postiženej. Kdy jsi byl u psychiatra? Kdy jsi? Ty vole. To je váj. Ty seš boj. No tak to teda ne. Hele, já ti asi nefakt... Hele, já ti vykopnu z tý budovy. Budu přemýšlet. Počkej, kam jdeš? Chci nějaký drogy. Tak a teď si jdu pro tebe. Já fakt nevím, o čem to mluvíš. Já ti ukážu, o čem mluvím. Trium. Já ti ukážu, počkej, jen se tam půjdu podívat. Tak ty vole, to je sakramenský vtip. A do prdele, co jsi zač? Já jsem Foxy. He, a je to tam. Tak a jsem... Dá, tady máš! Jo, jsi moje blbý koleno. A dostal si páčidlem, hajzle. Díky za to páčidlo, Foxy. Co to? No co, baví mě to. Hej, Springtrape. Co je? Slyšíš to? Co bych měl slyšet? Dá.